Co si říkáme každý den, když jdeme do školy? Chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Jaké jsou naše pocity při vstupu do školy? Asi takovej pocit, jako je bodnutí nože. Asi takovej pocit. Co se nám honí hlavou po první hodině? Už se to nedá. Jak probíhá zkoušení z hudebky? První otázka prý, co je ukulele. To se přiznám, měl jsem bobky u prdele. Tak jsem radši hlavu sklonil, abych to všecko nesklonil. Říkám, chtěl bych se obrátit na přítele. A jak se zkouší v biologii? Ty vole, Láďo, stojí to za hovno. A co na to profesor? Ty vole, Karle, máš vole pravdu. Jak vypadá hodina dějepisu z pohledu paní profesorky Procházkové? Dívám a ty spíš. Co si paní profesorka Skřivánková myslí, když nám nese písemky se samýma pětkama? Teď královnou jsem já. A jak řešíme spory v tělocviku? Co čumíš, frajere, chceš do ciferníku? Jestli mě dožereš, hele, jsem pěkná. Jak jsme viděli náš vodácký kurz? A co na to pan profesor Petřík? Všichni tu pijí, což já vůbec nechápu. Úspory v lihu utápí. Lepší je abstinentem být. Lepší je abstinentem být. Lepší je abstinentem být. Co si o nás myslí pan profesor Tuček? Těm správkům se dneska už nikdo nezavděčí. Neváží si svobody. Nezajímá je literatura. Nezajímá je historie. Nezajímá je nic. Válku na ně! Nejdřív totalitu a pak válku! Víte, co je zajímavý? Že ten, kdo je na škole průměrný nebo podprůměrný, tak to v životě dotáhne nejdál. Jsou to grázlové. Berbeš. Zločinci. Tak půjdou do politiky, no. Jak bychom popsali studium na gymnáziu? Polevím z vysokých otáček, pohoda, klídek a tabáček, půl dne noviny číst a pak cigárom, pohoda, klídek a lehárom, nejspíš jsem jenom línej, čím dál víc. A jak jsme se vůbec s takovým přístupem dostali až k maturitě? To je zázrak. Kdy se konečně začneme učit na maturitu? Za spoustu dní, možná za spoustu let, až se mi rozední. Jak nás profesoři přesvědčí, abychom se učili? 9 milimetrů důrazných argumentů. Jaká bude reakce zkoušejícího, když nám najde tahák? Tak to pochopu, že konec. Na čem zakládáme maturitu z matematiky? 20 a 20 je 40. Co nám proběhne hlavou, když se podíváme na zkoušející paní profesorku? Jsem tý holce nejspíš k smíchu, v tomhletom tichu, úplným tichu. Jak budeme improvizovat při zkoušení z angličtiny? Help, I need somebody. Help, not just anybody. Help, you know I need someone. Help. Co se nám bude honit hlavou před posledním předmětem z maturity? Je to blízko, kdo mi může poradit? Je to blízko. Co na to rodiče, když neodmaturujeme? Povězte ho vejš, ať se houpá, povězte ho vejš, ať má dost, povězte ho vejš, ať se houpá. A jaká je rada pro ty, co neodmaturují? Padlo udělat si výlet směrem na západ, jo. A ptáte se kam? Mexiko, sobrano pravdě nebylo. A jak to bude vypadat po úspěšné maturitě? Co budeme pít na maturiťáku? Pivečko pijem a veselé žijem, 10, 12 do sebe lijem. A jak si představuje naši budoucnost naše paní profesorka třídní? Promovaní inženýři, sinus, kosinus, neskrytýho, promovaní inženýři, hlavy študované.
A jaká bude skutečnost? Jsme úplně na piču a tak se nám to líbí. Nemáme ani haliera, smrzí nám z huby.